Ahoj, dnes se podíváme na dvě bezpečnostní kamery společnosti D-Link. Tak jo, jdeme na věc. Jedním odvětvím, kterému se D-Link zabývá mimo Wi-Fi routery, doplňky k PC a tak podobně, jsou právě bezpečnostní kamery. Dnes tady mám dva zástupce, což je interiérová a venkovní kamera. Konkrétně jsou to modely DCS6500LH a DCS6535LH. Těmito kamerami můžete vyřešit hlídání vašeho celého domu, kdy obě kamery podporují funkci natáčení se v horizontální ose a interiérová kamera pak dokáže měnit úhel pohledu taky ve své vertikální ose. Ovšem disponuje pouze Full HD rozlišením oproti 2K rozlišení té exteriérové kamery. Každopádně obraz je z obou velmi pěkný a na hlídání menšího prostoru rozlišení Full HD určitě dostačuje. Naopak v případě hlídání většího perimetru, zahrady nebo něčeho takového určitě vyšší rozlišení venkovní kamery oceníte. Instalaci interiérové kamery lze vyřešit pouze položením například na poličku nebo je možné využít závitu ze spodní strany na nějaký stativ. Venkovní kameru je pak nutné upevnit na její konzolu ke zdi pomocí vrutů, které naleznete v obsahu balení. Obě kamery pak podporují integraci do systému Google Assistant a Amazon Alexa. Podpora Apple HomeKitu tady prozatím chybí. Každopádně plnohodnotné ovládání a možnosti jsou k dispozici v mateřské aplikaci od D-Linku. Aplikaci pak můžete zpracovávat vše potřebné u každého modelu zvlášť, kdy například určíte, co se má dít, když jste doma, když spíte nebo naopak, když doma vůbec nejste. Je tak možné nastavit například konkrétní časování, aktivit nebo zcela vypnutí záznamu, když jste doma. Toto vše lze taky řešit přes polohové služby automaticky, takže podle polohy vašeho mobilního zařízení se bude přizpůsobovat nahrávání a hlídání těchto kamer. Samotné záznamy jste schopni pak sledovat buď to propojením s D-Link Cloudem, který je ovšem placený, nebo lze tady využít i nahrávání na microSD karty. U venkovního modelu lze pak využít nahrávání i do NAS centra. Obě kamery podporují funkci sledování pohybujících se objektů, takže jakmile jim vstoupí něco do zorného úhlu, i hned začnou daný objekt kamery sledovat. Tady má funkcionalit venkovní verze, která dokáže rozlišit také sledování osob, zvířat, automobilů a podobně. Když to ta interiérová verze notifikuje veškeré zaznamenané pohyby obecně. V dané aplikaci si pak také můžete zvolit sektor, který kamera má sledovat a naopak ten, který má ignorovat. Například pokud míří její úhel někam, kde je vám jedno, že se někdo pohybuje, například nějaká cesta kolem domu, tak aby vám zbytečně nechodily neustále notifikace o pohybu, tak je možné tyto sektory vypnout. V této aplikaci taky vidíte live přenos a můžete sami s kamerou pohybovat, nebo lépe řečeno jejím zorným úhlem. Obě kamery taky podporují oboustrannou komunikaci pomocí mikrofonu a reproduktoru integrovaného uvnitř. Navíc venkovní model má integrovanou i sirénu, která buď houká, nebo umí dokonce štěkat. Takže když potřebujete odlákat nějaké zvíře, není problém. Toto je možné nastavit kdykoliv, kdy zaznamená kamera konkrétní pohyb, nebo můžete tuto funkci ovládat i manuálně. Takže o vystrašení případného zloděje tady rozhodně není nouze. Konektivita kamer je pomocí Wi-Fi, nebo v případě venkovního modelu máte k dispozici i konektor pro LAN kabel. Obě pak mají součástí balení adaptér s napájecím kabelem a to je potom ohledně balení víceméně vše. Noční režim je tady také samozřejmostí u obou modelů, který se zapíná podle světelných podmínek automaticky. Aplikace také nabízí možnost vyhrazeného kontaktu, který můžete využít i hned při notifikaci, například když vám kurýr nese balík, nebo spozorujete nezvaného hosta, tak spolu s notifikací se vám ukáže rovnou i hned zvolený kontakt a vy tak můžete někomu dát rovnou vědět.
nějakých nevýhod, tak za mě především nemožnost propojení s Apple HomeKitem, a to je asi tak všechno, co mi obecně chybělo nejvíce. Jinak kamerám není obecně co vytknout, vše, co slibuje výrobce, plní, a věřím, že pokud hledáte spolehlivého hlídače, ať už do exteriéru nebo právě do interiéru, tak tyto dva modely od D-Linku, které jsem měl na test k dispozici, jsou rozhodně v pohodě a dobrou volbou. To je pro toto video vše. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte napsat do komentářů. Nezapomeňte stisknout tlačítko odebírat vpravo dole pod videem. Další videa pak naleznete tady a tady. A já se budu těšit zase příště. Díky moc a ahoj!